P3 v pozemní kolekci. Chceme ven, smaglé vetchy, bysa marnásná. Z tvojí čtvrti je ku... Ho tam vyloženě chce, vole. Kolmán! Kde přes... Teď to má Pavla. Ty ho tu nestihnu. Už nemůžu malovat číp. Si vymysli něco svýho. Jak, vole? To, co jsme měli za úkol, Martin to ví, to my víme. Všechny. Nechceš jako napsat seminární práci? Seminárku v Oga. Jsi to na těch hajzlech zase udělal! Pojďte se podívat! Milují, aby louky kvetly. Na podzem se musí... Jména! Chci slyšet jména, kdo to byl? Tak Všichni stejný? Pojď se mnou. kocoure. Nenechte se rušit. Jako bych to nebyla. Byli na mě hodný. Já chtěl k mámě. Káš. Jsme ho dostali, hajzlo. Ty jsi fakt kreten, jak tohle můžeš říct? Když to někdo zasloužil. Čeká! Ty vole, komíny ne. Ty vole, já si fakt mu... Plníte protiklady. První slovo je flexible. Proten. Pokračujte. Jako bych tu nebyl. Co je? Krávo! Celkem choděj a myslím si, že i rádi, ale tady jde o to, že... Co je, proč nejíte? Nestydne to. Kat na toho Kolmana, už je 11:30. Tak to má teda smůlu, blbeček. My jedeme na chatu. Polimte prdel! Ty vole, to fakt neudělá. Zvyknul sis. Ty vole, to je super stroj. Už mi to. Ale serem na to. Jdem na vlak.